řešíme. Tady to není potřeba teďka. OK. Tak jo. OK, 5, 4, 3, 2, 1. Můžem, půl. Bacha na zem. Bacha na ty kokony, nestát v tom, jo, popatrně. Zatím není potřeba spread, jenom nestojte v těch kokonech. Kdo v něm bude stát, řve. Teď spreadujte, zelený od sebe se spreadněte, výborně. Když tak dispel, poprosím. Ale... Tankové si říkejte, když tak, jo. OK, stack, stack, na tohohle z toho. Všichni na sebe. A jakmile to procne, zdrháme od bose. A heal pořádnej, zdrháme od bose. Super, zpátky na bose, perfekt, superově zahraný, jedem. Jo, vem to, už to vem určitě. OK, bacha zase kokony na zemi. Zase spread zelený. OK, soak. Klidně s tím soukem lez dál od bose, když ho budete mít, jo? A zase všichni od bose. Jo, nelezte pod něj, aby jsme měli větší ten sheet od toho. Super, perfekt. OK, zpátky boss. Vem toho bose na protější stranu jího ho vem, klidně, úplně. Tak. OK, skáče. Pokračujem. Killem a dio. OK, zales. Bacha, teďka budou portály a jdem po těch adech, jo. Bacha, portál za náma, z toho jde přímo na protější stranu, takže nestůjte v prostředku, nebo bude dostávat damage. Sundávejte malinký NPCčka. Jenom sledujte ten portál, jak tím jde. Bacha, může vás srazit na zem, jo. Jo, je, ale on má docela široký, to AEčko je docela široký. Kdo bude potřebovat heal, tak jděte víc k prostředku, jo. OK, pořádnej damage teďka na tom středě, potřebujeme to posundávat. Pozbírejte si to feedování, budeme krmit bose, pozbírejte feeding, jo, leží to všude na zemi. OK, dodamageujte a rychle k bosovi feedovat všichni, jo. Bacha na ty kokony. A devky, jo. Hašte a devky, všichni devky. Všichni devky, nakrmte ho. A znova, jo, berte to žrádlo, vracejte se. Hlavně ty, co máte rychlý movement skilly, jo, šup. Když tak, pokud budou chtít, pokud bude totem na zem danej, ten spirit linkový, nebo co to je, tak to zařvěte, ať se tam stakneme, jo. OK, boss, můžem damageovat tankové, vemte ho trošku dál, klidně k zelenýho vemte, ať tady nestojíme v těch sračkách. Super. Bacha, zase budou kokony. Furt damageujem. OK, spread, hlavně ty zelený. Bude soak, jo, za pět bude soak. Kdo má soak, dál od bose, jo, se snažte dostat. A všichni na něj. Soak, od bose pod tím soukem. Od bose a všichni k němu. Super. OK, držte se od něj. Defovací ability všichni. Jak to procne to lano, tak hned po něm zase. Super, paráda, good job, znova. A tohle to bude podle mě furt dokola. Nemyslím si, že tam bude něco víc, jo. Jinak movement efekty dokážou, OK, souk vzadu, všichni na souk, jděte. Já mám růty. Super, perfektní. Jinak, když dostanete ten růd, že prolezete omylem tím, tak se nic neděje, dokážete to nějakým způsobem v pohodě dát, když si dáte předušení. Bacha bude skákat na střed za chvíli, jo. Stůjte víc uprostřed, super.
OK, adi a budem zase sbírat maso, jo? Opět. Bacha na portál, já myslím, že první půjde teďka za náma, jo. Jo, bacha půjde středem. Znova, jo. Nikdo umřel? Ne, dobrý. OK, stakněte a brutální damage teďka, já mám dobře staklý. Brutální damage všichni, šup, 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 max damage, tam chci vidět. Já se omlouvám, že damageuju úplně ty pytle, jak kdybych neměl ruce, ale já se dívám na mrtě věcí. OK. No. OK, berte žrádlo a jdem feedovat, berte žrádlo, jde se krmit. Defenzivní ability, jo? Bacha na kokony. Velí. řekl Slovák, ty brďo. OK. Jenom to tak, je mě to tak lízlo, jenom trošku. Bacha, nestůjte před tím bosem, Milka. Stojíte hodně před bosem, všichni, jak si prohodili tanci ty agro. Jo, to hodně lidí vždycky řeklo, on mi nic nerobí, a pak se zvolal, ty kráso, frontál. Stak. Kamo, on si dá mounta zdrá od nás a stak, to si děláš prdel, ne? Víš co, on si vezme koda, utíká tamhle do hajzlu a všichni stak za ním běží. Typické paladinova. Natáčí se to, neboj se. Souk vzadu. Netuším, hele. Jo, nádhera. GG, první bánové, GG. A dámy teda možná. Samozřejmě všem obkám jdou předušovat kásty. OK, nechte na sebe plivnout, máte tam ten realm. Jak plivne boss, teď bude šokové. Jakmile plivne, dox tam tu je, jo. Můžeš, doxy. OK, bacha, máme pod sebou ten. Máte to marklý. Musíte ubít všechny ty NPCčka, co tam jsou. A malí se nesmějí dostat k tomu, jo? Všechno to ubíte. Pita, teď jsme to tady posrali na té straně trošku. OK, safe. OK, posuňte se doprava na shockwave. Co to nějak posunulo, sorry. Nechte to vyžrat. OK, paráda. Teďka my damagujeme mobky, ty tamtuj zelený, ať je na vás. My jedeme mobky. OK. Heal up. BL-ko, když tak, jo. Malý mobky tady, co jsou u mě teďka, se nesmí dostat k bossovi. Teď je tady damageuju, jo, moje grupa. Jdou na ně stuny všechno, nesmí se dostat. Tomu velkýmu, snažte se sundat co nejrychleji toho velkýho. Výborně. OK, posuňte se na té platformě zase, jo. Tak, jak jste, dobrý, super. OK, zelený, sunce, jo, zůstaň tady klidně. Zatím to držte takhle. A uvidíme teďka ta fáze. Já upřímně netuším, jak to teďka bude, když jsme se posunuli, blbe. OK, pryč, ven, na to jsem zapomněl, ven z toho kruhu, moje debilovina, jsem na to zapomněl, ven z kruhu všichni.
OK, a zpátky na platformu. Sorry, to jsem úplně zapomněl na tuhle mechaniku. OK, my se posuneme na modré, vy zůstáváte stát, doxy tamtuj, na nás to tamtuj. Jo, a vy se posuňte zrcadlově za nás, zrcadlově, jako, nebo proti nám. No, pojďte, heal up, velký heal teďka, všechny cooldowny, full burst teďka. Full burst, yes, boys, good job. Zase od sebe jděte jenom, od sebe, nemusíte úplně kilometr daleko, ale od sebe. Ano, určitě. Někdo z reseru pro něj skočte a opatrně. Mobky k sobě, zase až budou u sebe stun a zdemidžovat. A se bacha, od sebe, na druhou stranu, výborně. Zase, od sebe, AOEčko. Doxy ze mě udělal docela osobního healera, ty bude. Zemřel nám jeden človíček. 12%, pojďme. OK, teďka full damage, zkuste full damage, teďka bychom ho mohli catchnout. Zase od sebe, na druhou, tak ještě, aspoň ať chytneš to za tu grupu, perfektně. Redukce. Zase od sebe, trošku od sebe jenom jděte. Jo. Jako dobrý, no, zaběhu. Jo, to znal dobře, no, já jsem to chtěl nechat, jako po zvyku, že... Nice, GG. Wow, resu. Půlu, jdeme. Šup, jdeme. Damn damage. Lídejte si ty. Výborně. Středík, bando. Výborně. Tak budou ty NPCčka, lejzříky budeme hlídat, jo? OK. Na koho míří laser, si to nastaví a namíří to na Marku zase, jo, zpátky. Teď je bloodlust, šup. No. Kdyby nám říkal Bedlas, někdo tam poslal úplně blbě ten rift, jo. Musíte jít teďka víc takhle. A půjde to. Dali jsme to trošku blbě, ale dobrý, ale ustálo se to. OK, zase si to přeberte zpátky. Zase míří na vás lasery, takže si to namířte
na ty daný, ať to je na spotech, ať to nemáme úplně na random zase. Bacha na zem. Resnout paladina, jo, prosím, damage. Teďka na... Jo, resni ho, resni ho, resuj, resuj, resuj. OK, paráda. OK, fáze. Takže zase, jak jsme se bavili, jo. Kdo to má, jenom jděte dál, ať můžou ty ostatní damageovat. Pecka. Super, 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 super. Trošku damageři se samozřejmě přizpůsobí, nebudeme jenom blbci stát. Heal up, velký heal teďka zpátky na Marku s ním, jo. Zbytek zůstaňte kromě tanků v tom kolečku samozřejmě, abyste se nahýlovali, hlídáme si paprsky, jo. Budou portálky, takže hlídat. Hlídat, rozhodit se, máte portálky, ještě chybí na měsíci. Šup, perfekt. OK. Nedrifty, střed, střed všichni. Perfektní. Teďka nám ta fáze jde tak, jak má být. Ještě, že nám to krásně tady vysvětlil. Co jsme misovali? Heal up lehkej. OK, zase lasery na vás budou mířit, pohlídat si to, namířit to zase na nějakou platformu, která bude volná. A mezi tím ještě než bude, tak budou určitě ty, budou určitě tady tyhle lasery, bacha na zemi. Sledovat to, jo? Teďka. Na kolečko se cpěte. A vždycky devky, když se nám to posede, tak devky, jo. Zpátky na místo, bacha, hlídejte si lasery, aby to bylo na těch platformách, šup, na platformy, paráda. OK, budou zase další možná portály, nebo možná fáze, bacha na to, jo. Lasery na zemi. Healujem, hoši, teď to nesmíme posrat na heal, teď nám jde všechno dobře, jo. Střed, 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 všichni střed. A hýbat se, ať tam nechcípnete, jo. Movement skilly, když tak, ať jsme na tom víc v klidu. Super, super, jedem. OK, opět zase fáze, na střed. Defenzivní skilly, jak budete na 50% defenzivní skilly, jo, a díleři si trošku taky vydechnou. Jedem. Hlídat si teďka portály, jo? Teď se to láme. Teďka hlídat portály. Teď, když pohlídáme portály, máme to, jo? Výborně. Pojďme. Damage. A teď to odburstěte. Teď nebo nikdy. Teď střed, všichni. A teďka full burst damage. Teďka chci vidět maximálku od vás, jo? Teď máme jediný prostor. Jedem. Všechno, co můžete, tam zpěte. OK. Lasery, hlídat si lasery. Kdo má laser, namíří to na platformu, na další marku, jo? Ať to tam vyletí. Výborně. Pojďme. Zase bacha na zemi, hlídat si zem. Nestát v hovnech, zbytečně neumřít na blbostech, jo? Tak, střed. Mírně se vytyčit ke kolečku, zbytečně neumřít. Devky si dejte, ať trošku pomůžem. OK, paráda. Ono je to dost, bro.